Já vůbec nikdy nespěchám. A dej si čačiny. A už padla hlina. Tak, dneska jdeme ještě Šumšalovic s rodinkou. Šumšala. Šumlala. Bude to takové double rande. A jedeme do tady jedné oblíbené restaurace, jmenuje se La Padella. Je to taková... Jdeme žrát. Dražší kategorie jídla. Já si říkám, dám telefon, ty ho máš v ruce. Jo, protože máš stabilizaci, už jsem to říkal. A budeme jíst, takže možná se podíváme i na nějaké to jídlo, co tam vaří, jestli dostanu půjčený telefon. To si ještě rozmyslím, záleží na tom, jaké bude výkupné. Nic. No nic, teďka pozitivní zpráva, červenka vyrovnal a je to 3-3, takže jdeme do prodloužení. Jdi do prdele. Tak, jedno hubové risotto. Ty máš teda carbonare. Tady máme jeden lososík. A Honzík drží dietu. Honzík říkal, že se dneska neobjednává, takže to bude jednoduché. Konečně po nátlaku na Honzíka, aby si taky něco objednal, tak si objednal pizzu, tak aspoň. Přestal dělat za gut. Jo, no. Taky jsem na to myslel. Takže tiramisu s moka kombičky, počkej, musím počkat, až zaostří tvůj telefon. Já si přestanu počívat, když mě nadáváš. Tady jedna suprová pistáciová trubička. A tady jedno dopiju. Dietní. Takové nic moc. Mám je tam. Takže závěrečné zhodnocení La Padelly. Ceny vysoké, ale je to dobré. Je to dobré. Žaludky plné. Vaří z kvalitních surovin, takže v mojem, počkej, co jsem to měl? Škeblu! Moje houbové risotto opravdu obsahovalo houby, takže za to 10 z 10. Honzík se teda nakonec taky najedl. A já si myslím, že za mě je super podnik, kdo se chce najíst a má hodně peněz. Jako Šumšalovi. Jo, Šumšalovi, no, jako prýzdi děli teďka hodně peněz, tak nás taky to... Takže díky moc, bylo to super, mějte se rádi. A teď jdeme k vám domů, jo? My se necháme dovést k autu. Ahoj, máme tady čtvrtek a já mám konečně dovolenou a mám dovoleno jet si koupit do obchodu nějakou snídaní, něco dobrýho, že? A pak jedeme na zahradu, ne, prvně jedeme ještě k Honzíkovi Šumšalovi nakoupit. Potřebujeme geotextily, potřebujeme síto a ještě nějaké věcičky. A ještě potřebujeme do zahradnictví. A potom do zahradnictví. Ještě předtím? Takže první zahradnictví, pak Mountfield. A potom jedeme na zahradu dělat takové ty zahradnické práce. Dlouho jsme tam nebyli, protože bylo hnusně, pršelo. Tak to pojedeme napravit a uvidíme, co potom. Melouna. Takže koupili jsme papriky, rajčata, melouna. Papriku jsme koupili jednu, tam to jsou moje papriky, vypěstované, takže s láskou a péčí. Tak jsme zkusili jednu jejich a zbytek je naše. Rajčatka a jinak jakoby dobré ceny tady mají. Jediné, co nám chybí, jsou okurky. Ale jako paprika i rajče za 25, meloun za 30. A jakože super, si myslím, za dobrou cenu. Tak teď, aby to přežilo cestu na Budišov. Někde je? Tady je. Nazdar. Ty jsi krásná. A co ještě chtím? Můžu tě vyfotit? Co? Asi ne, že? Máme krásnou štěrku.
Oj, to bude krásná fotečka. Wow. No, máme posekanou zahrádku. Skoro. Ještě nám chybí rožky posekat strunovkou. A máme tady ještěrku, tu jste mohli vidět. Já jsem dneska dodělal konečně můj záhonek tady u chaty. No, ještě něco nám zbývá nasadit. Bez skleníku už máme papriky. Jo, ty papriky, rajčátka. Rajčátka tam ještě nejsou. Ta budou za chviličku. Teďka začalo by trošku poprchat, tak jsme si dali pauzičku. Koupili jsme si ještě cukety. Cukety melounek jsme si koupili, žlutej. No, nevím, co z toho je melouna, co z toho je cuketa. Tak uvidíme. Tak, tohle taky vydrželo. Dokonce i víno se spravilo. Ještě ho dneska zastřihnu trochu. Protože některé šlahouny jdou úplně někam, kam nechci. No a kedluben taky ještě roste, tak je to asi dobrý. Teď jsou vysazené papričky a okurky teda nevypadají moc dobře. Nicméně teďka ještě budeme sadit rajčata. Tamhle se kosí naším novým křovinořezem na baterku. Je to teda pěkný krám, ale za ty prachy něco to udělá. Vypadá, že nějaké hody taky budou, něco už tady roste. No a hrášek už nám taky kvete, tak je to dobrý. Co mě těší, je hruška, která vypadá dobře, se chytla, je to dobré. No a možná to vypadá, že budou i nějaké jablíčka, něco tady zrovna jako takhle roste, tak uvidíme. Nechci to zakřiknout, ale mohlo by to být dobrý. Ne, teď je to auto? To nevíde. Můžeš zastavit a můžeš začít troubit akorát tak. Co to je za idiota tohle? Tak zavoláme měšťáky. To bude jednoduché. No to neprojedeš, ani kdyby se... Nejde. Jako já tady nebudu jezdit přes patník. No já nepojedu přes patník. Tam se dá taky parkovat na boku. Ahoj, máme 10:30, je pátek. Ještě je pátek. S tím, že dneska vyrážíme směr Německo, jedeme se podívat na Hitlerovo orlí hnízdo. Jelikož jsme měli na naší firemní benefitní kartě nějaký přebytek, tak jsme si koupili poznávací zájezd bez dětí. Děti nejsou. Takže... Děti zdravíme, ahoj! Takže jedeme se pojít do Německa, už se na to moc těším. Taky těším na těch 9 hodin v autobuse. Jo. Nicméně potom z Německa vyjde zvlášť video. Teďka vyrážíme vlastně teda do Nového Jičína. Tam. Odkud nás svezou asi někam, nebo do auta. Do Brna. Asi z Brna se vyjíždí, že? Je. Takže nás sveze cestovka přímo do Brna k autobusu. Kdo vyčím? Teda doufám, že to tak bude, nebo přijede rovno autobus z Ostravy. Já nevím. Uvidíme. Tam bylo napsané, že Ostrava Brno je svozovka a z Brna se jede. Jo, tak uvidíme. Jedeme.